Pokud by Piráti a Starostové zasedli ve vládě, jaký by byl jejich recept? Jak by postupovali v tuhletu chvíli s čísly, které máme? Ať už se říká pan pozitivních, premiér se strašně špatně poslouchá, protože cíl měl být, a deklaroval ho sám pan premiér, že v srpnu bude mít 70% naočkovaných. A já teda vidím zásadní problém v tom, když tady zaznívaly ty kohorty, že my nemáme ochráněnou ani tu populaci 60+. To dokonce paní hygienička potvrdila, tam nějakých 300 tisíc lidí, který nemá žádné očkování. Myslím, že kolem 70 tisíc lidí někde zapadl jim termín, když se registrovali. Z těchto, řekněme, seniorních 60+, ty nikdo neoslovil. Tak řekněte konkrétně, co byste dělali vy. Důležité je, já předpokládám, že z těch voleb zejde vláda, která bude mít důvěru, ne vláda, která po roce v covidu měla 19% důvěru, že ten covid nezvládá. Byla to největší prohra české vlády a pana premiéra, který za to vzal zodpovědnost a pak se jí zřekl. A zásadní věc je řídit tu pandemii pomocí dat. Prostě my jsme třeba navrhovali, aby do škol šly plivací PCR testy, spolehlivé. Když vláda rezignuje na to testování, i třeba potom v těch školách, v těch oblastech, kde v těch krajích je teď třeba nějaký výskyt nebo v okresech, tak vy nemáte ty data. Vy vlastně nevíte, jaká je ta situace. I ty děcka, který teď třeba jsou doma, jejich asi 1000 s tím covidem, tak oni nebyli, že by ve škole to zjistili, ale třeba na nějakém kroužku nebo se testovali bokem. Takže zásadní je řídit tu pandemii podle dat, rozhodovat se podle doporučení odborníků. Ne, že teď jsou volby, tak se neřeší. Teď i ta kampaň na to očkování šla do pozadí, protože bavit se teď o covidu, stejně jako to bylo před krajskými volbami, není moderní. Takže trasování, dostupnost vakcín pro ty, co se chtějí nechat očkovat. Tam 30% řeklo, že důležité je, že si budou moct kdekoliv chtějí vybrat. 14% lidí, co se neočkovali, řeklo, že by se teda šlo očkovat, kdyby si mohli vybrat. S tímhletím se musí pracovat. A když se bavíme o těch protilátkách, my jsme se o tom začali bavit s vládou před 3 měsíci. Mezitím byly 2 kulaté stoly. Protilátky se neuznávají. Nejvyšší soud řekl, že se mají uznávat jako varianta k dokončenému očkování nebo platným PCR testu. Teď to jako tady se nepostupuje. A já mám obavy, že tady žádný plán není. Tak se pustili se děti do škol, to je správně. Na dětech se šetřit nemá. Jo, ta vláda nekoupila ty PCR testy, ty antigeny došly. A představit plán, dát lidem jistotu, co se stane, v kterém případě, to je naprosto zásadní. Smysluplná komunikace a důvěryhodnost. Bohužel to tady chybělo.